Velmi šťastný domácí trenér Petr Čurek. Petře, tady zní, pro nás jste mistři, cítíte se tak? Tak jo, je to, jednou jsem si vždycky přál, když se to postavila ta hala, ať jednou je vyprodaná. Dneska byla po druhé, takže to přání, ale přál bych si jednou, aby byla mistrovská, ale respekt, Nymburk má výborný tým, výborná organizace a byli lepší, dělali jsme, co jsme mohli, klobouk dolů před klukama, šli přes závit, ale prostě hold, víc než na 3-1 jsme to nezvládli. Přesto eliminovali vás hodně zranění, je i to, že jste třeba nedošli do toho pátého utkání? Já na to bych se jako nevymlouval. Každý hráč a trenér, všichni potřebují trošku štěstí. Na Titaniku byli taky všichni zdraví a neměli štěstí. A to je i dneska. Nemůžeme se to vymlouvat, historie se neptá. Prostě bohužel chybělo, nebyli jsme v plné formě, ale teda se staví, ale to se nic nenadělá. Honza Hrubán, vy jste to poklonu, že jste jediný tým, který je porazil a dokáže potrápit. Co rozhodovalo teďka u sérii? Tak rozhodovala ta zkušenost. Tím, že si nepřipouštějí chyby, sice dneska nezačali dobře, tak jako v neděli, ale vrátili se do zápasu a ukázali tu sílu a prostě tam ten odskok Nymburk a další je a to prostě hold. Nikdo nám nezakazuje, aby jsme měli stejný rozpočet jako oni. Takže je to na nás, aby jsme sehnali víc peněz, tím pádem udělali lepší zázemí pro naše hráče, lepší podmínky a možná potom je někdo porazí. Ukázal si, že jsi v dobré formě, takže hodně štěstí a do dalších sezon hodně sil a štěstí. Moska, děkuju a zdravím na ČT3, co tam je teď po nás, 6 ran do klobouku. Tak, 6 ran do klobouku. Petře, jaké jsou ty pocity po té finálové sérii a zisku mistrovského titulu? Každý rok jsou krásné. Vždycky je, pro každého sportovce je krásný skončit tu sezonu nějakým ziskem, nějaký medaile nebo poháru a nikdy to neomrzí. Jaký byl soupeř opavský tým? Opava tenhle rok předváděla výborný basketbal, trápila nás, vyhrála nad náma dvě utkání, porazila nás v českým poháru. Zaslouží si kredit, ale na tu sérii tři zápasů je ještě těžký nás porazit. Co třeba rozhodovalo v té sérii, protože tady jste nezačali ten zápas dobře, doma jste naopak dominovali? Tak určitě tu sérii provázeli hodně zranění na opavské straně, kdy jim chyběly jedno utkání 5 hráčů. Určitě to ten tým poznamená, ale my jsme nechtěli jsme se na to soustředit, chtěli jsme využít ty možnosti. Chtěli jsme trápit soupeře na vytvářet tlak, to se nám podařilo a zaslouženě jsme vyhráli. Jak se jezdilo do toho žlutého pekla? Ještě, že to je jenom voda, jo? Já mám druhou zprávu. Jaké to je tady? Vždycky je dobrý hrát pro předplnou tribunou. Neno, Benda is ready for championship. Vždycky je dobrý hrát před plnou arénou a diváci v OPV jsou tím známí, že dokážou zaplnit tu halu a každému hráči se tady hraje. Mně se tady hraje výborně, i když to jsou fanoušci soupeře, ale hráči hrajou před takovýma divákama, než před prázdnýma tribunama. Děkuju. Tak Kubo, jaké jsou ty pocity bezprostředně po finále? Tak samozřejmě nechtěli jsme doma prohrát 20-bodovým rozdílem, to nás asi trošku mrzí nejvíc, ale myslím si, že první poločas naší strany ještě byl jakž tak snesitelný, co se týče měřítka. Snažili jsme se kousat, ale bohužel v druhém poločase už jsme odpadli, vyrobili jsme několik ztrát a Nymburk ukázal, proč je mistr ligy a potrestal nás a zaslouženě vyhrál ten titul. Přesto dokázali jste porazit v poháru, dokázali jste je porazit v té finálové sérii, takže už víte, že to jde a že to umíte, že na to máte. Tak samozřejmě, kdyby někdo řekl před sezonou, že v letošní sezóně porazíme 3x Nymburk, tak nevím, co si o tom budu myslet. Samozřejmě nás to těší, ty 3 výhry, je tam malá náplast v podobě toho vítězství v poháru a samozřejmě jsme strašně rádi, že jsme aspoň to jedno vítězství v tom finále urvali a dokázali jsme vyprodat znovu po druhé halu a hrát před takovým fantastickým publikem, takže to nás určitě těší a to nám dělá největší radost. Kubo, ta minutáž, kterou jsi měl v těch zápasech, jak se cítíš, jsi unavený, je už to znát?
tak nebudu zastírat, jsem unaven, mám toho plný brýle a samozřejmě bylo to náročné a teď je volno, takže teď bude dost času na to zregenerovat. A pojďme ještě k týmu, měli jste posilu Markusona, potom ještě přišel Gams, ten se sice zranil, přesto jste bojovali do poslední chvíl. Tak já musím říct, že vedení odvedlo skvělou práci, co se týče těch dvou. Neskuteční kluci zapadli skvěle do party, úplně úžasné charaktery. Matias od začátku sezóny samozřejmě, Keenan tu byl na playoff, takže klobouk dolů, jak se s tím vypořádal, zapadl okamžitě i do těch systémů, všechno, jako, takže smůla, že se zranil, ale takový je sport. Jsme strašně rádi, že tady byli, uvidíme, jestli se podaří je tady udržet a uvidíme. Díky a hezký odpočinek. Děkuji. Já už mám u mikrofonu Vojtu Hrubana. Vojto, dneska 27 bodů, jste si to užil. A ještě jednu. Že jste si to užil, 27 bodů. Užil zápas krásný atmosféře. My jsme to dneska hrozně moc chtěli ukončit, tu sérii. Nezaspali jsme začátek nějak víc za mě a potom už se v druhém poločase ukázalo, že jsme měli prostě víc sil. A ta naše širší obrana rozhodla, ale musím říct, že opět patří obrovský kredit za to, jak se s těma zraněníma poprali a jak nám to zdorovali, protože to byla velice slušná série. Podvedání poháru nad hlavu asi nikdy neomrzí. Já myslím, že ne. Letos navíc těch pochybovačných hlasů a toho, co se dělo proti nám, nějaký kampaně, řeknu to takhle, tak bylo docela dost, takže dneska letos si to užijeme ještě o to víc. Opava přesto dokázala vás porazit v poháru, dokázala vás porazit i v té finálové sérii. Je to tým složený převážně z českých hráčů, asi také klobouk dolů před nima. Určitě, už jsem to jednou říkal 100%. Oni na nás prostě umí hrát, my jsme s nikým jenom v podstatě neměli problém jenom s nima. Mají zkušený český jádro, který vede Kuba Šiřina, který byl v podstatě terminátor, odehrál 3x40 minut. A nevím, co se děje. Markusonem, který se jim vyložil, do toho týmu hodí, takže jedině musím říct, že jedině platí kredit Opavě, která opravdu nám dala zabrat letos. Vojto, díky. Děkuju.